Skládat dámské rukávce, holčičí na přijímání. Délka toho rukávce je 3 metry. To všecko mám jakoby ze starých rukávců, tak jak to tady pářu, tak já to všecko dělám. Šířku dělám 30 cm. Tady si to tak zadělám. Vůbec nevím, jak to dělali naši předkové, protože nikdo nebyl ochotný ani schopný mě nic říct, jak se co dělá, jak to mám udělat. Tak jsem si tady pověsila na ramínko rukávce, jeden jsem si vypárala, druhý jsem nechala, ať vím, jak mám dělat. A tak jsem začala. 100krát jsem to poskládala, 100krát hodila do kůta, že to dělat nebudu. A za 5 minut jsem byla vždycky zpátky, až jsem si přišla na tento systém. A tak to skládám, ať je to všechno stejně vysoké. A je zajímavé, že dospělé rukávce mají stejnou délku, jak ty dětské přijímáňové, 3 metry. A na šířku jsou jenom o 2 cm delší. Vždycky všechny, co jsem tady tak měla a měřím to, tak všechny to tak měli. A myslím si, že to tady dělali 3 lidi podle toho, jak to pářu. A už poznám tu práci těch lidí. Tak si myslím, že to dělali 3 lidi. Tak si to zarýhuju. Tak mi to vyskočí všechno. Tak já budu pokračovat dál. Tak, už ho mám naskládaný a zešitý za hodinu jeden, ale i půl dně mi to trvalo, než jsem na to přišla, jak to mám dělat. A tak skládám i ty šorce, fiertochy, všecko. Ale jenom dětské, dospělé jsou dlouhé. A to v ruce dělám všecko. Tady mám naskládaný fiertoch, to je na přijímání dětský a tam jsou 4 metry 20 tam dávám, ať to mají holky hezké. Tak a teď to zešijem. Tak a první řadu všecko zešívám po rubu a pichám vždycky do prostředka. A všechno musí být stejně vysoko. Stejně vysoko to musí být proto, ať je potom jeden jak druhý, když se to naskládá a našije. A tak skládám i ty šorce a fiertochy, ale ty jedu všechny v půlce toho skladu, ať to hezky drží při sobě. Rukávce jedu v půlce jenom kraje a ty prostřední jenom v kraji, ať to nejde vidět, když je to vycpané. A teďka by to mělo být obě dvě šití stejně vysoko a hlavně rovno, protože pak když se to vycpe, tak to na tom rukávu, na tom rukávci jde vidět, že je to křivě zešité.
vypadá z druhé strany hezky. Jeden se šije do ramena, druhý do kadrlí. Už se mě podařilo i naopak. Zjistíš to, až to vycpáváš. No a jak poznáš, který má jít navrch a který to je jedno. Je to stejně široké? To je úplně jedno. Jo. Tak toto vypadá. Jasně. Dřív to šili v ruce, steh po stehu, ale jelikož jako časového důvodu to tam prostě našiju na stroji, ono si to tam hezky sedne, lehne a pak je z toho taková pěkná kulička. Místo novin tam teďka dávám takové polštáře, kde je duté vlákno, takže už to holky neškrábe. Mají to pohodlné. Dřív tam dávali noviny a to je úplně super, protože podle novin poznám, kdy byly čištěné. Protože na novinách je datum jakože rok, v kterém roku se to vycpávalo, v kterém roku se to čistilo, tak já poznám, v kterém roku byly naposledy čištěné. Nejstarší jsem tu měla z roku 1957, když se narodila moje mamka.